chtěl jet celou tu cestu. Takhle. Že tam má ty větračky, které jedou celou dobu teď hlavou dolů. Že to ani neprotečeš. Tak takhle bych chtěl jet. Takže to se začalo zpátky. Takže za malou chvíli nás čeká tento booster, 4G. Atrakce booster, už mám pěkně mokrý kalhoty. Za 150 korun čekáme ještě na někoho, aby jsme mohli vyvážet booster, aby jsme na to mohli jet. Aby jsme s Ondrou nejeli každý zvlášť, ale vedle sebe kvůli videu. Takže uvidíme. Takže uvidíme, že bych zavolil do vás nemusel cestovat. Zakupujte stupenky do naší poklady. Ano. Tak jdeme. Nakonec jsme se trošku rozdělili, protože lidi před ještě utekli, aby se nám nerozpustili tábe to zvoní. Pod stůžkou a my teda jedeme. Mokrá kamera. Počkej, až to pojede na maximum, jak to bude chcát. To bude něco. Takže tady máme teď krásnou výhledku na přelet atrakcí, jenom na některý, protože další jsou za mnou. Tady je katapult, vystřelovací koule, tady máme teda zipr, nebo vždyckýho zipr. Máme je to pódium miniaturní, strašák, taky dětský věci, máme extreme. Tam máme Pegasus a Breakdance. Pod náma je ještě tam, teď to není vidět, pirátská loď a lavice. Dole nastupují lidi. Zrovna když jste si do toho sedli. Tak jo, pojedem, budu mít pěknou prvou kameru. Tam máme šantovky na tuto volku, můžete naštět 16.10. Pojďme na to. Tak sám snad nic nemám, ne? Jestli nebudeš vyšilovat, se mě pobavilo, jak jsem ptal. Tak jdem. Jdeme na to. To je teprve rozjezd. Už je nerychlej.
mohly být lepší teda. Tomhle jsem trošku zklamán. Ale rychlost jako dobrá. Cože, to jedeme jenom na jednu stranu, já doufám, že pojedeme i na druhou. Pojedeme na druhou stranu, nebo co? Jeď na druhou stranu, ti říkám. Jeď na druhou stranu. No proto. Jeď. Jo. Máš štěstí. Jednak by si byl skrytý. Super. Jedím! No, už jedeme na druhou stranu, ale jenom popojíždíme, tak nevím, co jako předvádí. Jo, dobrý, už jedem. Jeďu! Co to je? To je vibrátor. Jak se to klepe? Vyčistit. Mám nějaký mokrý ještě flek, aby to bylo nějak dobře vidět. Dobrý. Booster tady dokonce do 16.10. není. Je to už jenom týden, takže přibližně do 7. nebo do 8. října. Protože pak má nějaký poutě. Možná ještě dřív odjede, nevím, takže si zajděte co nejdřív. A teď teda Ondrova recenze jako ostatních atrakcí. Musím říct, že tenhle ten booster oproti jiným boostrům, přátelé, je to trošku slabý. Z mýho pohledu přijde mi, že protáčky nebyly tak častý, takový ty dobrý, který jsou kompletní. Z mýho pohledu musím říct, že na tento booster jako
Jo, odreagování dobré, ale jiné boostry jsou rozhodně lepší. Jako rozhodně tady u té trakce se zlepšovat. A proto okay. Dávám 40%. Ježiši, tak málo jo. No tak jo, tak fajn. Já tak 70%. Ale to jste slyšeli z jízdy, proč? Jízda dobrá, jenom mi přišlo, že ty sedačky se málo protáčely.